Takže já tady zdravím a vítám všechny diváky OTTV u dalšího dílu ze série Quick Info. V minulém díle jsme se koukli na hodně malý Renault Twizy, ale v tom dnešním se koukneme na velkou Ladu Nivu. Ona zase až tak velká není. Spustíme si prezentaci. Dnešní téma je teda Lada Niva. Tady vidíme jeden kousek, prodává se oficiálně dokonce i v Německu, tady vidíte německou značku. Jako vždy, tu máme tradičně na začátek tři informace. Je to terénní auto, které se vyrábí už od roku 1977. Projede opravdu velkým terénem. Je taky hodně levná, stojí pouze 330 tisíc korun v základu. Takže terénní auto, opravdu projede to skoro všechno. Má to, doufám si říct, že jako projede to skoro stejný terén, nebo dokonce i větším terénem, než současný Land Rover Defender. Potom, to tady máme, vyrábí se od roku 1977, opravdu i teď se vyrábí. Bylo sice pár faceliftů, modernizací, údajně se přichystá i nová generace, ale ta se údajně chystá už asi 10 let, tak nevím, jak to s ní vypadá. Je taky hodně levná, 330 tisíc korun v základu. Tak to je vlastně dost podobná cenová kategorie, jako ten Renault Twizy, tak si to můžete porovnat. Jo. Já nevím, co bych si vybral, bych si asi nevybral ani jedno za tyhle peníze. Takže nevím prostě. Tady můžete vidět, že to opravdu hodně kvete na tom prvním obrázku, ta šedivá Lada Niva. Opravdu by si to rezlo úplně otřesně, to za pár let se to mohli dát rovnou sešrotovat, jak to rezlo. Tady vidíme ještě starší verzi, která tady měla vlastně nad tím kulatým světlometem, měla takhle ještě blinker. A ta nová ho tam má taky, ale vidíte, už tam má i denní svícení LED, které předtím chybělo, což byla jedna z největších vlastně špatných věcí na tomhle autě, že chybělo denní svícení. Vždycky, když jste chtěli svítit, tak jste museli svítit těmahle velkýma světlama, kulatýma. Zevnitř to není nic extra, prostě auto z roku 1977, tak co chcete čekat? To prostě, to nikdy nebude nic extra, no. Co ještě jinak, tak motor, to má dokonce i teď, to můžete koupit s motorem z Žigulíka. Takže kdo má, ten se dokonce vyráběl až do roku 2011, jo. Ten měl se vyrábět jenom do roku 1980 něco a nakonec se rozhodl, že ho budou vyrábět až do roku 2011. Teď si samozřejmě říkáte, jak se toto velmi zastaralé auto může ještě prodávat, tak já vám to povím takhle. Je to dokonce i levnější, nebo v podobné cenové kategorii, jako Dacia Duster. Což jako, já bych si možná vybral tu Dacia Duster, ale je možný, že někdo, kdo chce jezdit větším terénem, tak opravdu žádné jiné auto než tohle jako nemá moc na výběr. Takže fakt úžasný, má to pohon všech kol, stálý pohon všech kol, jo, myslím si, že stálý. U závěrku diferenciálu, redukci, opravdu pravej terénák. Sice nechápu, jak se to může prodávat v Evropě, protože tohle to určitě nesplňuje emisní ty Euro 6. Takže určitě za to Lada platí tučný pokuty, že to ještě prodává. Tady máme i video. Tady s Martinem Vaculíkem. Takže tady, auta nejsou nuda, tady máme logo OTTV. Teda teď už máme takový to novější, to s tím autobusem. Tohle je vlastně, já tomuhle říkám, velké logo, to je velké logo OTTV. A potom to s tím autobusem, to je malé logo. Takže tak. A na to se můžeme těšit příště. Tak příště, prosím vás, bude BMW Isetta. Pokud si teď říkáte, že jste o tom nikdy neslyšeli, tak se určitě nezapomeňte kouknout na příští díl, kde vám o tomhle autě něco řeknu. Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se krásně, já se s vámi loučím a na viděnou.